Dobrý den, Zali Big Head, zdravíme olympijské studio, všechny domácnosti uprostřed Evropy, ranní provozy továren, vrátnice, dopolední bary a restaurace, prodejny, čekárny, mateřské školky i prezidentskou kancelář. Držte palce společně s námi. Roa i Hašek jsou přemýšlivé typy. Teď Schläger. Jirka Schläger dává gól! Čas 49:46. Takhle pálí guma. Hašek si vyjíždí. Skvěle, skvěle, Dominiku! Až bude někdo Haškovi tesat sochu, tak ho musí vyobrazit v rozkleku. Není možné překonat našeho brankáře v dolních rozích. Výborně, Lang a Ručinský. Otevíráme zlatou bránu olympijského turnaje. Jsme olympijští vítězové. Přepište dějiny, Česká republika vyhrála zimní olympijské hry v ledním hokeji. Patera ho zastavila, můžeme jít dopředu ve třech. Moravec, David Moravec. Gól! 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 Kýtej zlatý hetriku, jsme po třetí za sebou mistry světa. Tak do roka a do týdne. Výborně, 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 Tomáši. Postupujeme do semifinále, Tomáš Vokoun to všechno Američanům vrátil. A je to tady ještě jeden zlatý večírek pro tuhle partu. No a doufejme, že se k tomu přidají i přesilovky, protože se mi nezdá, že by Švýcaři hráli nějak extrémně čistě. Gól! Blaťák! Miroslav Blaťák překvapil všechny a snižuje na 3-2. S touhle brankou dnes nebude mít uklízečka žádné starosti, tam je vymeteno. Nevím, ani Persson tam nemá to postavení podle předpisu, ale Kotouč se odráží na švédského hole, Vampola o něj bojuje. Boráček posílá před bránu, Rachůnek a pál, gól! Gól! Rachůnek prostřelil! 7 sekund před koncem vyrovnává na 2-2. Rachna kachna, toto letělo! Tak teď jsme si tu střeleckou smůlu, která nás provázela celý turnaj, vybrali. Rachunková zcela prosvištěla do sítě. Kašpar se rozjíždí proti Gustafssonovi. A gól! Lukáš Kašpar zase vytáhl svůj klenot. Backendový blafák, roztáhni mi nohy a já tam dám Kotouč tak, jak se sluší a patří. Jenom hodí puk do hry, Lepiš vyhrál, Němec vyhazuje a puk je bezpečně daleko. Česko vítězí ve finále mistrovství světa a zapichuje další vlajku na hokejovém Everestu. Ale Alexander Radulov, Němec se ho snaží zastavit, ale Radulov je jako tank. Teď přidává Aťušovi zcela výborně, Pavle. Ještě jeden pokus Radulova a znovu Ondřej. Tak to je vyřezaný svatý v našem brankovišti Ondřej Pavelec. Tady dneska předvádí další skvělý výkon. Marek ještě pokračuje v cestě za pukem, teď ho tam drží Zinověv a bude se vylučovat. Český tým má výhodu, Zinověv půjde na trestnou lavici. Na modré čáře Škoula, jo, zcela, ještě dodáška, gól! Jakub Voláček, čas 14:01. Se tam teď udržel v té divoké vodě na prustých, na kolenou a dokázal Kotouč dorazit do odkryté brány. Slováci z té přesilovky zatím moc nevytěžili. Zbyněk Michálek, nať ho tlačí na mantinel, Zbyněk Michálek zůstává ležet. No, kdo jiného na sklo tlačí s
sám poté krvácí.